Střílejte, jsou v pohybu! Já nebudu dneska tvrdit, že jsem to bral jako poslání. Nikdy jsem to nebral jako poslání. Dělej pro boha, kurva, dělej! Já jsem voják, který dělá svoji práci a ta práce mě bavila a mám nějaký vnitřní přesvědčení, proč jsem tam šel. Stejně jako jsem se nezabýval sociálním cítěním typu co když si zabil tátu od rodiny? Na to odpovím jedně, ale ten táta od rodiny chtěl zabít mě a já jsem taky táta od rodiny. Ale já jsem byl rychlejší a byl jsem lepší, tak jsem ho zabil. I love Afghanistan!